Ne, nemusí být nějaká jako site specific, že tam budeš promožovat nějaký věce, tak to vůbec nemusí být, ale asi to nějakým způsobem si už tam mělo jako... No počkat, ale to ještě to je důležité. Jakože nechápu, jako, že jsou tam jakoby zoom, ne, třeba. Pak jsou jako vyfotí, ale pak jste věděli, nebo to tak. Ne, tam místa byly otevřený a ty lidi by tam ideálně měli jakoby... Mají možnost to jako všechno obejít třeba přes ty mapy. Že ty věci tam zůstanou nějakou dobu. A když se pět, to bude taková jakoby info, jakoby centrála, kde může být nějaká jako foto, video, dokumentace, nebo tam může být nějaká jiná práce, státní práce, nebo tam třeba může být jenom nějaký text k tomu, co je třeba na tom místě, aby lidi, co přijde o tom přesvědky, mohli vědět, kam třeba chtějí. A kam nechci. No, jako, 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 j